Bury, bohužel, domácí porážka 1-3 s Hodonínem, jak ten zápas hodnotíš celkově? Tak určitě je to škoda, myslím si, že jsme určitě nebyli horším týmem, bohužel dneska jsme selhali v produktivitě těch šancí na to, aby jsme ten zápas mohli otočit, nebo aspoň třeba urvat ten bodík v té základní hrací době, tak těch tam bylo dost, ale bohužel se nám to nepodařilo, ten gol do prázdný brány, to už je takovej vabank, takže to už jakoby nic neřeší, no. Vlastně už v té první třetině jsme tam měli převahu, bohužel teď se nám v té koncovce moc nedaří, viď? Ani v Opavě vlastně jenom dva góly, za dva zápasy tři góly, ta produktivita je slabší. Je to přesně tak, jak říkáš, no teď nám to tam nepadá, nevím přesně úplně, čím to je, možná, jak se říká, trošku toho šestíčka chybí, asi je to k tomu potřeba, tak doufejme, že se to k nám zase brzo nakloní zpátky a začne nám to tam padat, no, protože na jeden gól určitě nemůžeme vyhrávat. Je to určitě takový asi deprimující, viď? Když mu tu druhou třetinu tlačili jsme soupeře, soupeř de facto nám tam ze dvou šancí dal dva góly, určitě velká škoda, viď? Přece jenom asi kdyby jsme to udrželi aspoň na to 0-1, tak třeba by jsme ten druhý gól byl asi takový osudnej, viď? Tak určitě ono i s postupem toho zápasu, kdy se to blíží ke konci a člověk to musí dotahovat, tak ten tlak na to je vyšší, takže určitě se tam potom stupňuje trošičku ta nervozita, možná se nám to potom přenáší na ty hokejky před tou bránou, proto nám to tam třeba v ten důležitý moment nepadne, nebo nevím, čím to říká, možná jenom trošičku štěstíčka dát nějaký ošklivý gól, od toho se zase odrazit. Bohužel teď to tak nevyšlo, možná jsme si to vybrali v Opavě, kde jsme dali druhý gól se štěstím, tak dneska nám to chybělo, tak doufejme, že v dalším zápase se to zase otočí k nám. Ve třetí třetině jsme dali kontaktní gól přes silovce, ty jsi ho dal po teči, jak jsi viděl tu golovou situaci? Tak je to víceméně to, co po mně, ať už trenéři nebo i spoluhráči chtějí, abych byl před tou bránou, abych si tam hledal ten prostor, aspoň abych bral oči tomu golmanovi, aby ty střely neviděl, nebo při nejlepším snažil se to stečovat nebo dorazit, takže to se povedlo, nicméně určitě tam dneska bylo příležitostí na to, abych dal ještě nějaký gol víc, takže mě mrzí, že jsem tomu týmu nepomohl víc, aspoň třeba k tomu bodíku, takže nemůžu říct, že bych byl spokojený, samozřejmě gol je fajn, ale dneska to nestačilo, takže bohužel je to špatný. No. My jsme vlastně tuším podhnedka po tom snižujícím gólu jsme měli přesilovku, asi škoda, že jsme ji nevyužili, celkově jsme si dneska v těch přesilovkách dali jsme teda jeden gól, ale přišlo mi, že jsme z toho mohli vytěžit víc, jak vidíš tady to ty. Jo, tak určitě ty přesilovky rozhodují zápasy a myslím si, že jich dneska bylo dost na to, aby jsme z toho dali ještě nějaký gól, ale jak jsem říkal, no, prostě dneska se nám to nepodařilo, ty šance tam byly, ale dneska prostě smůla asi. No. Teď nás čeká vánoční přestávka, jak ty vlastně prožíváš Vánoce, někdo to má rád, někdo to moc rád nemá, mezi jaký kategorie, jakou patříš ty? Jo, já se na ně určitě těším, budu mít po dlouhé době pár dní volná, i tady skrz dorost, tady trávím dost času, takže i rodina se těší, že si mě užije, takže určitě už to vyhlížím, aby to přišlo, nicméně moc dlouhý to nebude, hned po Vánocích brzo je zápas, určitě se na to budeme snažit co nejlíp připravit, aby jsme tohleto odčinili a hned v tom zápase proti tomu Šumperku zase se naladili na tu vítěznou vlnu. Teď máme docela marotku, taky je to znát, viď? Andy chybí a Mára Tecl, asi je to taky hodně znát, viď? Třeba i na těch přesilovkách. Tak určitě jsou to kluci, kteří dávají góly, dokážou ten zápas strhnout na naši stranu, takže i v tomhle ohledu je to hrozně znát. Samozřejmě budeme doufat, že se vrátí co nejdřív, aby nám taky pomohli, protože, jak říkám, jsou to stěžení hráči, takže určitě je to znát, že chybějí. Možná se to podepsalo i na tom výsledku, takže, jak říkám, já věřím, že se vrátí brzo a zase se naladíme na tu vítěznou vlnu a půjde to. Otázka na závěr, ty už jsi zmínil své působení u dorostu, který trénuješ, jak jsi s klukama spokojený, jak moc tě to baví? Tak baví mě to moc, musím se přiznat, pro mě je to změna, já jsem do letošního roku měl malé děti, takže to pro mě trošičku byla nová zkušenost a musím říct, že od začátku, co jsem ke klukům nastoupil, tak jsem spokojený i s tím, jak pracujou, samozřejmě přispívá k tomu, že se nám daří, doufám, že nám tohle vydrží dál, doufám, že kluci budou pracovat tak, jak pracujou, ale myslím si, že jsou odhodlaný k tomu poprace o postup, což samozřejmě bychom byli rádi, ale cesta je ještě dlouhá a těžká, ale uděláme pro to maximum a myslím si, že jako nastavený to není špatně, tak doufám, že se nám to zadaří. Mm-hmm.